Evropská unie je jeden velký institucionální pavouk, ve kterém se ztrácí občané, ale i samotní politici. Napravo vidíte Evropskou komisi, jejímž hlavním úkolem je navrhovat a předkládat nové evropské zákony a také dohlížet na jejich dodržování. Na tomto procesu pracují úředníci ze všech unijních zemí a jejich nadřízení, komisaři. Každá vláda do komise nominuje jednoho. Česko nyní zastupuje Věra Jourová. Hned přes ulici naproti hlavní budově komise sídlí Rada Evropské unie. V té se scházejí ministři vlád všech zemí unie. A všichni společně právní normy navržené Evropskou komisí dále projednávají, pozměňují a schvalují. Nakonec je tu Evropský parlament jediná přímo volená instituce. Ta pak tyto zákony připravené za rovnocenné spolupráce zástupců všech států spolu s radou schvaluje. I lidi, kteří se pohybují v Evropské unii, politici často dokonce si pletou názvy institucí. Zažil jsem opakovaně, když jsem byl v Bruselu jako zpravodaj, že politik mluvil třeba v budově Rady Evropské unie a říkal špatně její název, vlastně ani nepochopil, kde sedí, kde se to zasedání koná, jaká instituce to je. A ono to není něco jako technického nebo formálního, protože z téhle míry neznalosti pak plyne takový ten dojem, že nějaká abstraktní Evropská unie nám něco přikázala, jako kdyby to byla 28. entita vedle 27 členských států. Vůbec si neuvědomujeme, protože neznáme, jak ty instituce fungují, tak si neuvědomujeme, že v nich sedíme i my Češi a máme prostě naprosto volnou možnost chod unie ovlivňovat. Jestliže se nám to nedaří, tak to není chyba Evropské unie, je to chyba nás.